Čau lidi, zrovna jsme na základní škole Alberta Kučery v Ostravě Hrabůvce. Kluci tady u nového našeho hřiště jde ukázat nějakou exhibici, zacvičíme si, takže sledujte. Chlapi vám tady řeknou pár nějakých takových teoretických informací k tomu cvičení a potom vám předvedou, jak se tady na tom workoutovém hřišti dá cvičit. Děcka, street workout je vlastně cvičení s vlastní váhou. Vzniklo to v Americe, ten název, protože lidi neměli některé vrstvy, někteří peníze chodit do drahých fitek, tak se snažili využívat takový městský mobiliář. Využívali například lavičky, využívali různé typy hrad, nebo většinou se setkávali třeba s nějakým lešením. A ten speed workout je hlavně o cvičení s vlastní váhou, s vlastním tělem. A zkus si to teď, ale pomaličku. Tak natáhni nohu a jdi až na zem, tak. A teď se zapři trošku nohama a nahoru. Tady je důležité, aby to tělo bylo co nejrovnější. Takhle si můžete pomáhat, právě abyste se tam dostali. Dobře. Takže rozumíme všechno a chceme si ukázat nějakou exhibici, co dokážete po pár letech, když se budete zkusit nohama. Ale já vás neslyším, co je tady? Takže já jsem tady s zástupcem ředitele ze ZŠ Kučery a chci se zeptat, co vás vedlo, abyste tady postavili si workout na vaší škole? No, nedá se říct, že bychom nevěděli, co s penězi, ale přišlo nám to jako dobrý nápad a nějaká novinka, nějaké oživení celého toho areálu. A víceméně i to využití není jenom pro děti v rámci hodin tělesné výchovy, ale i třeba školní družina, která tady tráví za příznivého počasí odpoledne, tak se může trošku zpestřit ten program. Já vám děkuju a já vám to tady slouží. Moc krát díky za realizaci, za předvedené cvíky. Super to bylo. Taky děkuju. Děkujeme. Naschle. Super. Tak jste rádi, že tady máte hřiště? Budete na něm cvičit? Ano! Přestanete se flakat do počítače a budete radši dělat hodně? Ano! Kdyby takových bylo více ve škole? Ano! A třeba kdyby v tom byly soutěže, abyste se mohli poměřit třeba s ostatními? Ano! To by bylo super, že? Ano! A byli byste rádi třeba, kdyby byl nějaký kroužek? Ano!